Takže já vás vítám u dalšího dílu mého gameplay z Warcraft 3 Reign of Chaos kampaně. Nevím, co bych tady zbytečně protahoval, dáme rovnou kampaně a pustíme se do hry. Ještě než to ukončíte, protože vím, že hodně z vás se na Warcraft nedívá a díváte se jenom na Minecraft, tak pokud chcete utopit, tak ještě jsem chtěl říct něco. Teďka si jenom musím vzpomenout, co jsem to chtěl říct. Jo, že video z CraftConu bude v pátek nebo v sobotu teďka, protože ještě potřebuji získat ty záznamy od Skipra, takže z toho důvodu to ještě nebylo, ale bude to a bude to epický a nejspíš do toho zapojím i soutěž o nějaký poukázky, co jsem tam vyhrál a který nevyužiju. Takže kampaň za lidi, kapitola 8 nesouhlas, takže bude legrace, nebo moc dobře vím, o co se tam jedná v této kapitole. Takže někdo přiletěl ve vzducholodi. Omlouvám se, ale princ odešel na obchůzku. Co vás přivádí do téhle pustiny? Královský dekret. Máte se vrátit do Lordaeronu a to okamžitě. Lord Ather přesvědčil krále, aby tuto výpravu odvolal. Sotva jsme dorazili a už máme odjet? Přesně tak. Mí muži hlásí, že silnice odsud až na pobřeží jsou v rukou nemrtvých. Budete muset najít k lodím náhradní trasu. To je dobrý vědět. Takže nám odvolali výpravu. Prosekáme si cestu lesem, chlapi. Takže vlastně princip téhle mise bude. On to asi uvidíte ještě. Kapitán, vysvětlete mi, proč nejsou stráže na svých stanovištích. Víte, milorde, váš otec nechal na doporučení lorda Athera naše vojsko odvolat. Ather nechal odvolat mé vojsko. Zatraceně! Bez svých bojovníků nemohu Melgany se porazit. Lodě musí schořet dřív, než se armáda dostane na pobřeží. Nepřeháníš to už trochu, kámo? Spalte je na popel. Nikdo se nevrátí domů, dokud nesplníme svůj úkol. Takže Arthasovi právě začíná totálně hrabat. Jo. Jsi poslední spásou. Musíme zničit ty lodě. Abychom se prosekali přes nemrtvé, budeme potřebovat další muže. Po cestě jsem narazil na několik táborů žoldáků. Třeba by se nám podařilo jich pár najmout. Já si dám takhle ty skupiny, že minometříci budou trojka a když tady budou jenom takhle pozemní jednotky, tak na ně nebudu jak debil útočit takhle, protože oni zraňují i mě ty minometříci, když tam udeří, takže... No, já jsem to ano, se nechytal, ale jdeme dál. Ok, prostě musíme zničit pět lodí do té doby, než mi zdrhnou vojáci. To je v podstatě princip celý téhle mise. Takže určitě bude zábavnější než minule. Jinak, o čem bych tady tak asi mohl mluvit? Já nemůžu sám sebe vyhýlovat, sakra. Hrozí tu něco. To není dobrý. Má víra ve světlo je neobjejná. Jsi poslední spásu. Není proč se chvánět. Hrozí tu něco. Dobrý, tak na tohle už neutočte, borci, jo. Tady zautočí minomečíci, na který ta věž nemůže, protože ti minomečíci útočí vlastně z velký dálky a mají větší dosah než ta věž, takže takhle to zničíme bez ztrát. A mají výborný keci k tomu. Tak, úspěšně jsme zničili první tady, nevím co. Světlo mi dává sí. Takže jdeme. Jinak, co si tak pamatuju, tak tahle mise je těžká jako prase. Aspoň teda, když jsem to hrál jako menší kluk, tak si pamatuju, že to bylo těžký a že jsem to nakonec musel... že jsem tehdy to fakt musel i snad cheatovat, což já rozhodně nebudu tady to. Ne, to by ztratilo princip. Tak, kdo je tady? Musíme to dobře vybrat, protože tady nemáme vlastně dostatek těch farem, takže nemůžu mít moc velkou armádu, takže je lepší vybírat ty nejsilnější.
Nejsilnější je ogr, tak to určitě aspoň jednoho. Hrozí tu něco. Říkají stoupa. Jsi poslední spás. Co, počkej, tak... Světlo mi dává. Takže já chci ale udělat tohle jako pozemní dvojka. Dobrý. Kněží, jo, ten healuje. To hráme ke dvojce a... A hráme od každého jednoho. Hrozí tu něco. Za čest a slávu. Má víra ve světlo je neochvějná. Není proč... Takže asi půjdeme. Takhle když tak se můžeme kdykoliv vrátit, ono to asi tak důležitý není. Tady se vrhneme se dvojkou a vyvraždíme tady zase milíčka. A potom zničíme tu věž minometčíkama. No věže, dokonce dvě věže. Ježiš, mě už chcíplo ogrom, fuck this shit. Oh my f... Tak to je blbý, to by moc dlouho nevydržel. Takže tam asi skočím to koupit na novo. Teďka fakt mi přijde divný, že tady tolik těch věží. Nelíbí se mi to, tak co. Jo. Hrozí tu něco. Za čest a slávu. Já to zničím minomečíkama. Tak, super. Jo, ještě tady jednoho teda. Nechám vrátit se semka. Jasně. A jasně, dobrý. Cože, hrdinu potřebuje? Ježiši, jomu fakt. Takže nakoupíme dalšího ogra. Já jsem není proč se klanit. Mě říkají stoupa. Světlo mi dává si. Jsi poslední spás. Jsem tu a čekám. Má víra ve světlo je neochvějná. Není proč se klanit. Skvělý. Se já jsem se tady. Světlo mi dává si. Není proč se klanit. Tady se to nějak rozdvojuje, což nemám rád. Ale chci to prozkoumat do posledního detailu a všechno vybít, prostě pěkně plnohodnotně to dokončit. Má víra ve světlo je neochvějná. Není proč se klanět. Má víra ve světlo je neochvějná. Tak, a tady to si vyhýlíme. Za čest a slávu. Světlo mi dává sílu. Jistě. Je to, nevím, jestli bude končit, nebo jak to tady bude. Jo, končí to tam. Poslední spásu. Takže se vrátíme. Není proč se klanět. Ježiš, my to máme na čas, tak to v tom případě se asi vykašlu. Na všechny nepotřebné věci a půjdu jenom na věže, protože jak tak koukám, tak ten čas je neúprostný, 18 minut zbývá a nebylo by pěkný, kdybych to nedal. To by fakt nebylo pěkný. Ne, nechci byl healovač. To je v háji. Počkej, kde se mi tenhle ten borec naučil nový kouzlo. Kdo chcípl? Světlo mi dává. Nikdo mě nechcípl. Ještě u mě chcípl už ogr zase. Kašlu na něj. Po cestě bude ještě další ten tábor žoldáků, takže no problém. Má víra ve světlu je neochvějná. Ale toho healera by to chtělo. Tak víš co, tyhle než to zničí, tam ty tak tam doběhni, jo. Dělej. Neserem na to s prominutím. Tohle to je zbytečný zdržování se. Tak, tady to odpalte tady první loď. Výborně, jsou tu ale ještě další lodě. Světlo mi dává. Bude legrace. Skvělý plán. Jsi poslední spásou. Hrozí tu něco. Světlo mi dává sílu. Není třeba se klanět. Jsi poslední spásou. Hrozí tu něco. Není proč se klanět. Má víra ve světlo je neochvějná.
si poslední spásou. MFG. Hrozí tu něco? Tak a... Si poslední spásou. Jdeme dále. Hrozí tu něco? Již tady je ten posranej zikurat. Tak čekat, já prvně zničím na dálku. Tady on spavnuje další. Oh shit! Shit. Rychle zničit zikurat, než tomu spavnuje něco, já nevím, co přesně dělá, myslím, že nějaký je docela nebezpečný. A možná taky ne, to je otázka. Vyhýlíme. Inventář je zaplněn. Tak jo no, mě to tak netrápí. Je další loď, tak to jde rychle. Super. A další tábor žoldáků. Takže ještě to bude legrace docela. Ale jde to. Ještě to už není healer. Koupíme čaroděje. No tohle taky. No i když máme toho, máme dost peněz, tak si můžu koupit ještě jednou. Nějaký murloci zautočili a nevím, tady toho mi chytli, ale to jenom na chvíli. Jo, takže tady máme další murloky, což není takový problém, protože murloci jsou slabí, takový žáby, nebo jak to nazvat. Je, to se mi nelíbí. No, tak, OK. Tak, poslední žijící. Tak, OK, jsme na tom dobře. A já vím, že na konci tam je potom nějaká silnice nemrtvých, která je šíleně těžká, že si myslel, jestli tam se to zblázním. Jo, tady budu muset zakoupit speciální minometčíky, které mi prorazí cestu. Aspoň myslím, že to tak je. Jo, jasně. Tak si dáme zvlášť. Demoliční četa. Světlo mi dává si. To bude racho. Poslední spásu. A ono jich asi bude potřeba víc, takže Arta se si dám tak. A ty Borče, budeš muset odpálit toto. Za všechny mé kámoše. No tak co bude? Ježiši, ono jich bude potřeba víc. Je tady ještě vlevo, to chci odpálit, tam bude nějaký bonus určitě. Takže já prvně zkusím tady tohle. A je to taky na dva. A mě to druhýho zabilo, omg. Tak to se to jsem nevychytal. A ještě jsem mi k tomu vyprudal, no tak to je na prd. To vypadá dobře. Tak se aspoň, ježiš, to furt není dost tohle. Co, tam musí být něco super, když je to takhle drahý. Tak dělej, potřebujeme, aby se obnovily zásoby. Což je docela nepříjemné marnění času, ale co mi zbývá, dál jít nemůžu bez toho. Ježiši, dělej, už to skoro je, Takže kašleme na bonusy a odpalíme to tady. Takže doufám, že mi ten jeden bude stačit na to. Ježiši, takhle. Jo, dobrý, tak.
A kašlem, no to, a další loď, super. Hrozí tu něco. Tak doufám, že tady není nic moc důležitýho, ale prostě na to nemám čas, už mám jenom 12 minut. Tak se do toho dáme. Tak, už jenom dvě lodě, což bychom mohli dát, ale taky nemuseli. Hele, další tábor žoldáků, takže tam Arta si můžeš skočit nakoupit. Jestli bude někdo zajímavý. Jo, to je healer. Můžeme ještě jednoho. Tak, a máme toho, ježiši, dráčkové, fuck. Tak jdem. Světlo mi dáváš. Jsi poslední z pás. Není proč se klaně. Světlo mi dáváš. Jistě. Jsi poslední z pás. Světlo mi dáváš. Tak, to jsme přežili celkem dobře. Světlo mi dáváš. Jako to, myslím, začne být už opravdu hardcore. Máme všechny. Jo. A jdem dál. Tady už myslím začíná ta silnice. Jo. Jasně. Tyka se natočím, to je šílený. Ale ono to je plný nemrtvých, pokud se nemýlím. Takže tady je docela těžký, aby... Počkat, prvně tam potřebujeme někoho, aby tam nakoukl. Aby, jak by mi je to zobrazilo. Ježiši, ne, nechoďte tam, blbci. Tak. A zkus tady na to zautočit. Ježiš, takhle vás to zabije. Na tohle kašlu, prostě to bude muset asi proběhnout. Jednorázově. To bude asi nejbezpečnější. Takže si vyhýlujeme všechny naplno. A myslím, že to můžeme zkusit. Běžte! Šíl! Rychle, musíme to fakt... To je... Asi jediná cesta, jak tohle projít, protože ono to je... Tady všude jsou tady věže a to, než bych zničil, tak by mi stejně pochcípali ty minometčíci. Když budu procházet takhle, tak mi to nezabije asi skoro nikoho. Oh! Shit! Ne! Umřel mi minometčík! Umře mi ten druhý, já jsem v loji a budu to moc dělat znova. Minometčíky musíme zachránit, to je priorita. Tak. Teďka se vyhýlujeme všechny. A poslední minometčík musí zničit loď. Skvěle, už jen poslední loď. Takže opravdu jen poslední loď, tady nás čeká... Nějaký nekromancer. Nebo nekromanceři. Takže tady zabijeme. Má víra ve světlo je neochvěra. Není třeba se klaň. Světlo mi dává si. Jsi poslední z pás. Rozumím. Ale tyhle ty už pro nás neznamenají skoro žádný nebezpečí, když tamhle ty by mohli. Světlo mi dává si. Jsem tu a čekám. Ty vole, no tak těch tady je. Ty vole, no tak to je moc, hele. Save. Malika povraždit tady ten zbytek. Já dám vzkříšení. Tak to bylo hodně nepříjemné. Za čest a slávu. Jsi poslední z osobní. Tak jdem na to. Hrozí tu něco. Ty, odlož si tohle, dej select for money. Skvělý. Tohle si vem. Za čest a slávu.
tady tohle zničíme. Není proč se klad. To 7 minut, jo, to bychom mohli dát. Jsi poslední z pás. Tak, super. Teďka ještě dvojka, rychle zabít ty podělaný nekromancery. Ty zase si udělají armádu kostlivců a jsem voj. Má víra ve svět je neuvěděná. Není proč se klad. Světlo mi dává si. Jsi poslední z pás. Světlo mi dává si. Okej. Wow. Tak jo, to bychom měli. Prosím, dál. Pojďme dál. Ježiš, to se mi nějak nelíbí. Gulové. Ježiš. Tady to je nějak moc. Fuck. Co mi zbývá. Není proč se klanět. Jdeme na to. Světlo mi dává si. Ne, mě umřeli mi na mečíci. Do prčic. Již počkej, ono to vlastně se to dá udělat i těma trolama. Za mého otce krále. Zabít všechno. Spělý. Není proč se klad. Jsi poslední z pásu. Takže tady tohle ošklivá chceme není zabít. Aha, tak to až teprve umřeli teďka. Tak dobrý. Ale to dám trolem. Sice to bude pomalu, ale dám to. Počkej, prvně nekromancery, pak ty kostlivce. No a tady to už je v pohodě, jsou slabí. No a rychle běžíme dál. Nemáme čas se zdržovat. Jo, my jsme to dali! Wow. Ještě 5 minut zbývá. To není tak těžký, jak jsem se bál. Akorát to bude trvat, než to tady ten... No, dobrý, je to rychle. A je to! Princ Arthas? Pospěšte, mý bojovníci. Ty krvežíznivé nestvůry spálili naše lodě a vzali nám šanci vrátit se domů. Zapte je všechny ve jménu Lorderonu. Čertu s nimi. Nešetřte je. To je hajzl Arthas. Naše lodě jsou na prach. Co teď budeme dělat? Poslouchejte mě všichni. Pro nikoho z nás už neexistuje žádná cesta domů. Zachránit nás může jedině vítězství. V této zemi jsme odkázáni jeden na druhého. A teď se vraťte na základnu a obsaďte znovu svá stanoviště. Takže Arthas to ještě takhle svedl na ty žoldáky. A jsem hodně to dlouhý. 22 minut, jo, to není moc, takže já myslím, že to bude tak OK. Doufám, že se vám to líbilo. V dalším díle budeme pokračovat samozřejmě. Pište mi komentáře, doufám, že se na to jste se na to někdo podíval. A minule bylo docela dost lajků, 6 lajků a žádný dislike, pokud vím, tak to je docela dobrý, takže ten Warcraft prostě občas budu dělat. Takže to je všechno a těšte se na video z CraftConu. A na nějaký z těch hromady epických projektů, co plánuju, ale je to fakt moc na mě. Takže doufám, že se dotkáte toho Czech Minecraftu, bych měl timeu někdy v tomhle měsíci ještě. To ještě nedokážu, tím myslím listopadu. Takže to je všechno, mějte se a přemýšlím, jestli jsem něco nezapomněl, snad ne. Jinak pokud se ještě někdo díváte, tak ten nábor do seriálu ještě jsem neukončil, nemám na to čas. I streama jsem teďka nepotkal na Skypeu ani. Takže jsme ještě nestihli obvolat ty lidi, ale furt s vámi počítám. To je všechno, tak se mějte a nazdar.